Paní Kopečková, důchodkyně z domova důchodců v Náchodské ulici, má rozhodně dobré srdce. Pomohla zachránit zimní stadion, kde odedávna trénují mladí hokejisté. Jak a proč a co tomu říká trenér tamní mládeže, se dozvíte v následující reportáži. Tady za rohem stojí zimní stadion. Je tam už léta a můj tatínek, manžel i syn tam hráli hokej. Rozhodla jsem se, že nedopustím, aby ho zbořili. Tak jsem stadionu věnovala všechny své úspory a i ostatní z domova důchodců se ke mně přidali. Nakonec se vybralo dost peněz a stadion je zachráněn. A doufám, že i můj vnouček si tam jednou zahraje. Od paní Kopečkové je to neuvěřitelně krásné gesto. Je úžasné, že se dnes ještě najdou lidé s dobrým srdcem a čistými úmysly, kteří pomohou dobré věci. Kluci teď mají co dělat a netráví čas jen doma nebo někde na ulici, ale dělají něco pro sebe a pro své zdraví. Všichni jsme vám vděční, paní Kopečková.